tohle SMP, neboli co je tak tak je tady to. Ukážu vám, co je tady zlá vila, kde jsem snad what? To zvětšil. Oh my god! Wow! A tady bych být neměl, protože nechci něco zažít. Tak. Tady bydlím. Jo, fakt dobrý. Tohle jsem stavěl sám. Tohle... nevím, čí je. Ale fakt ne. Oh! Tak to teda ne. On zmizel? Hop, takhle do vodičky. Ok, noc. To bych chtěl se vyspat. Hej! Kdo seš? Ok, dal jsem pěkný damaging. Tak, ne. Vem cá, tá preparada pra fuder sua safada. Vem sentando na piroca, sua piranha safada. Vem fuder, vem fuder, vem fuder, vem fuder, vem fuder. Uma noite convocou, talvez senta ou com o popô. Uma noite convocou, talvez senta com o popô. É vapo no setor, é vapo do vapor. Vapo no setor, é vapo do vapor. Vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor. Vapo do vapor, vai tomar vapo do vapor. Uma noite convocou, talvez senta ou com o popô. Uma noite convocou, talvez senta com o popô. É vapo no setor, é vapo do vapor. Vapo no setor, é vapo do vapor. What? Ok, neměl jsem radši nic říkat. Radši jsem neměl nic říkat. Hele. Ahoj, stůj. Také máme vetrouty. Divný. Děj, stůj. Já ti nic neudělám. Ok, já stojím. No dobře. Odletět radši, no. Jakože Esi ho vyslal nějaký úplně... Ale Musel tě vyslat... Jo, musel tě vyslat ten tvůj blbec. Protože Esi tě vyslal takovej tupoj, že... Nic nevíte to. Že ty budeš... Jakože, co si myslíš? Dobře. Co jsi říkal? A jdeš na férovku s tou tvou hnusnou elitrou. Takže je okej. Odleď, Příště pojď se. se zase uvidíme. To bych chtěl vidět. Takže teď. Dobře, chcípneš. Jsi úplně špatný v PvPčku, chtěl bych ti říct. Dám se buildu neplay. Ať se můžu ujistit. Dobře, jak chceš. Na to kouknu pak na internet. Stůj. Kamo, vážně? Hele, totem. Mě nechně nebo... Tak ty jdeš po mně a chceš, abych tě nechal. Tak
trapný. Ale ta koule. Počkej, On vidím mě tam sám. zavře a nechá mě být? To snad ne, tak takhle to nemůžu nechat. Ale... OK, teď to úplně nejde. OK, jsem... Dobře, hele, stopka. Už mě tady nebaví bojovat furt, tak... Co chceš? Hej! Proč je tady ta koule? Vysvětli mi všechno. Na to ještě brzo, než bych to pochopil. To já vůbec jsem žač. Brzo, abych Za to tebou. pochopil. Wow, Pojď za mnou. Dobře, můžu. dobře, mě už to nebaví. Dej mi tu misku. Hned. Dej mi tu sekírku. Nebo dobře. Chcípneš. Aha, počkej, Ty ty nemáš. chcípneš. Ty Ne, chcípneš. počkej, já nemám svůj to water bucket. OK, mám to. Ty chcípneš dneska, ti říkám. Ne, já jsem to nedal. Sakra. Tak řekni, co po mně chceš. OK, na tohle fakt šlapat nebudu. Laguje se. What? Co to bylo? Oh. Proč jsi tady? Tak co po mně chceš? Kam? Co tady děláš? Stůj i hned. Al? To je noční můra. Já chci pnu, dobrý. No, to už nemá cenu. Tak. Teďka už jenom musím za ním doletět. Ahoj. Neodlítej pryč, já tě nezabiju. Tak co po mně chceš, jenom mi řekni, já udělám to, ale... Já- Proč opět Já tě nezabiju, stůj na místě. No, tak... Co? Dej mi tvé věci. Můžu si nechat tady tyhle... Hlavně elit. Jo, ale dej mi hlavně sekirku a elitru. A krumpáč. Nemám krumpáč. Nebo víš to, dej to sám. Všechno, jakože všechny nástroje. Daj krumpáč. Moc dobře tam vím, armor? že máš krumpáč. Máš tam armor? Ne, ten tam byl. Dělej. Dobře. Dej ho tam znovu. Všechen. Musí tam být 2 řady armorů. Že od sebe máš 2. 2 řady. Kámo! Teď tady umřu! A tě nezabiju. Tak. Krumpáč.
Nemám! Já mám jenom lopatku. Já vím, že máš kompáč. Já nemám krumpáč. To je všechno, co mám. To je všechno, Ok. chápeš? Pojď za Mám mnou. jenom tady tu, pak mám Kevin Charge. A mejsku! A mě se rozbila a já už ji nemám. Ne, mejsku. Au. Dělej, já tě zabiju. Prosím, já ji nemám. Dej mi Dobře. Běž tam, dělej. Až zjistíš, kdo jsem, tak toho budeš litovat. Dobře, Ahoj. ale tady už mě nemůžeš bránit, ne? Když jsem tady už to. Asi ne, ale. Ok, jsme tady. To bych chtěla Co? Jo. Já jsem měl mining fatigue na nějakou dobu. Všechno. Oh, ne, já to udělala milem. Ne, já si myslel, že to je dřevo. Nech mě, nemám nic. Nech mě. Já mám zase mining fatigue. Jinak dlouho. Nech mě. Okay, tady mě někdo otravovat nebude. Ne. Když prostě už jsem tady, tak tady by mě nemusel nějak hlídat, když to, tady není čestka. To snad ne. Co když chcípnu? Nedělej. To. Nebudu. Podívej se před sebe. Prosím, že tady je železo. Nejsi nikdy tady sám. Nikdy tady nejsi sám. To se fakt bude hodit tady tohle. Nikdy tady nejsi sám. Kámo, prosím, dej mi piket z železnej, prosím. Prosím. Oh, promiň. Nechci tě nechat. Ani ne. Tak si myslíš, že sám. Proč mi to dáváš? Tak ještě letím sám. Kde jsi? Tady. Já se nemám jak dostat nahoru. Oh. To nemá. Ahoj. Nevíš, kdo jsem. No, to bych chtěl vědět, no. Jsem, kdo bys to nečekal. A znáš mě. Moc dobře. Tak říkáš, že nevíš, že nevím, kdo seš a pak tě znám. Jsi divný Neznáš? člověk. Tak si tady nakopu věci. Tady stol? To tady nemůže být normálně. Ale nebudu se stěžovat. Je tady hlavně to, co potřebuju, takže... Raz, dva. A když se na něj podívat, jestli je všechno v pohodě. Já mám invisibility. Nemusel by se mě všimnout. A vemu si tady tohle. Tak, jdu za ním. Teleportnu se. Teleportnu se? Nebo spíš se mi otevřou dveře, co říká. Tady není! Neříkej, že... Trho! Sakra, What? to bylo... Sakra. Co? To ne. Říkej.
No. Tohle ne. Ještě mám převlek toho Pepy. Se mi na všema. To ti tak hovno věřím, že máš převlak, Pepe. To určitě byl Pepa jenom. Ne, tipším. Třeba bych ho mohl uplatit tady těm emeraldům. Alo. Tak tu mám tady mít nějakou tu hlídku. Hlídkař, kámo, no nic. What? Co si to? Pojď si mi. What? Co když se tady upálím v lávě? To je na os. To je 5, 6, 7, 8. No jasný. To chce 2 pece. Jakou hlídku? Proč hlídku? Proč by tady měl někdo mít hlídku, když jsem ve vězení? Tady se odsud nikdy nedostanu. To je fakt podezřelý. A proč jsem neviditelný vlastně? 3 minuty? What? Tak, jedno. Druhý. Dělám si ještě. Můžu se pokusit odejít, no. Nějaký bloky nahoru. Promiňte? Kdo jste? Kdo jste? Haló? Co to? Já ho nemůžu hitat. OK. On mi nechce odpovědět. To bude nějaký NPCčko. Ale jsem tady dělala NPCčko. Co by tady dělalo NPCčko? Au. Hou. Co to je? Ještě no, To vede. on si myslí, že jsem Pepa, ale já přitom nejsem Pepa. Co to bylo? Kamo? Kdo mluvil? Jo se koukal, kde je? Stráže! Co to tady je za cestu? What? Proč je tady Emera? Tu mám musel jít. Stůj! Ne. On ví, kde jsem. On ví, kde jsem. Víš, kdo já jsem? Nikdo. Já nejsem ten, kdo si myslíš. Já tě vidím. Tak pojď na
Nebo se bojíš? Bum. Já jsem tě viděl. Tak srabský, kde seš ty nube? Hej, zkusím se ještě kouknout tady, že by někdo tady mohl být. Já mu pro toho krále už nikdy nechci pracovat. Candy zličí. Ne. Hop. Kdo to byl? Je tady. Ne, prosím. Ne, prosím. Nezabíjej mě. Kdo seš? A odkud jsi přišel? To. Odkud jsi přišel? Ne, prosím. Tak ty na mě skáčeš s myškou. Já ani nemám myšku. Tak co pak potřebuješ? A co pak ode mě chceš? Já chci utíct. Znáš toho krále, ne? Já nevím, jak se jmenuje teďka. Vojta? Vojta? Já nevím, jak se jmenuje. Oni myslím byli dva. Vojta a jeden na A. No, já jsem od něj, ale on je strašně zlý. Já tady Sranda, ne, no dobrý. No, tak od čeho chceš nějak pomoct? Ale Počkej, nemusíš já tě poznávám. budeš mě otravovat, tak... Promiň, voda, nemám vodu. Já myslím, že tě poznávám. A ne, nepletu si tě. To jsi určitě ty. Co meleš? To musíš být Já ty. jsem Larry, ale jestli mě budeš štvát, tak dostaneš. Nevím, kdo jsi a nemůžu věřit jen tak někomu. Já vím, kdo jsi. Pepo? Počkat. Kámo, na. To nemůžeš být ty. Počkat, to ne. To nemůžeš být ty. Co to? Je mi to líto. Co to? Je mi to líto. Musíš vtipnout. No jasně, ty jsi byl ten zrádce. No, všechno se dozvíš později. Co to je? Ty mi dáváš hity, i když jsem ve vzduchu. No. Tak to teda ne. Pomoc, prosím. Udělám cokoliv, prosím, jenom mě nech být. Prosím. Počkej. Už odletěli. Já ti to všechno vysvětlím. Prosím, nech mě, jenom mě Mě přenudili, oni mě chtěli zabít. Já jsem to musel udělat. Dobrý, dám ti klidně armor, co chceš? Jenom mě nech být, prosím. Já tě nechci zabít. Chceš misku nebo něco? Já tě nechci zabít. Tak proč Už po mně odletěli. útočíš? Oni mě přemluvili, oni mě chtěli zabít. Tebe? Mhm. A ty děláš jako, že mě chceš zabít, ale nechceš? Počkej. Jo, já nechci. Co, kam letíš? Je divnej. Letím tady se kouknout. Kde je Pepa? Pepa, jaký Pepa? Jaký Pepa? Dělej, řekni. Jaký Pepa? On je ode mě. Nebo není? Je ode mě, ne? Já nevím, kdo seš, jak to mám vědět. Já jsem ten, koho znáš. Ale nejsem Pepa. Já neznám nikoho než Pepu. Znáš, ještě jedno. Já chcípnu. Dvě srdíčka, prosím. Zdáváš se? Jo, zdávám. Nechci si jít vyspat, nechci tady mít noc. Prosím, běž se vyspat. No tak pojď, běž se vyspat. Kámo, běž se vyspat, ti říkám. Jdu. Užu. Běžím nahoru. Co to bylo?
Jdu se vyspat. Co to? Já jsem se vyspal. Kamo, tak si zdáváš nebo ne? Dobře, já tě zabiju, mě to nevadí. Mně to nevadí, já tě jdu zabít. What? Tak už se zdáváš nebo ne? Jo. Pepo? To myslím, jo. Ale, jak si, Je mi to to si divný. myslíš, ale chceš, hej, počkej. Chci ukázat, kdo já doopravdy sám? Tak kdo jsi? Kdo jsi? Čau. Garfield? Nebo nevidím tě přesensky. Ne, počkej. Já ti to ukážu, ale já potřebuji uvolnit místo. Tebe jsem už někde viděl. Nevím teďka, kdo jsi. Počkat, armor si radši nechám. Takže Ale já už jsi letím zlej. pryč. Vypadni. Kde je Pepa? Ach jo. Chci ho tak strašně vidět. Já se... Třeba mě vyslyší. Pepa, prosím, pojď za mnou. Čemu jak přijde od nějakat. Co to bylo? Byla Ender padla tady někde. No. Co je? Neřekni, co chceš. Jenom tak tam stojíš a bojíš se? On od někať přijde, já to vím. Oh! Já už u něj nechci být. Fakt. Já ti nevěřím ani slovo. Jednou si mě zradil. A jak? Já jsem za to nemohl. Já jsem musel, oni by mě zabili. No jasně, a teďka jdeš na mě s mejskou, co? Víš, kdo jsem? Já ani nemám misku. Víš, kdo jsem? Víš, kdo já jsem? No jasně, Pepa, no. Pepo, Jsem tě... sundej si armor. Já nemám místo. Tak mi ho vyhoď. Žádnej enchant. Třeba to půjde ještě dál. Promise you you'll catch me